Ahoj, lidé dobří. Tak dneska zase s jinou ozdobou na hlavě. Máme 23. ledna. Venku se střídá pod mrakem a slunečno. Přes noc pršelo. Teď je tam 7 stupňů, uvidíme, jak to bude dál. Máme dneska minutěnku. A zamyšlení pro dnešní den s názvem Nalévají hořkosti. Svatá Michtilda píše v tekoucím světle božství. Miluji ty, kdo mi nalévají hořkosti, neboť mne obohacují milostí. Je to jedno z největších vítězství nad sebou samým i nad zlem. Vidět v protivenství možnost přemoci se a tak růst v milosti Boží. Je to nedozírná možnost a štěstí obrátit zlé, jež se nám stalo, ve větší lásku Boží. Lidé tě zraní, Bůh tě hladí, objímá. Lidé ti ubírají, Bůh ti přidává. Pros o milost, aby ses uměl tak na vše dívat. Tím si uchováš vnitřní klid, zvítězíš a po každé takové chvíli budeš obohacen o novou milost. Vzrůst milosti. A víš, co to znamená? To znamená, že tím bude tvé poznání Boha láska k Bohu, oslava Boha, a tedy tvé věčné štěstí větší. Nauč se těm slovům svaté Mechtildy z paměti. Zamiluj si to umění, cvič se v něm. Tím nemyslíme trpět sociální nespravedlnost, kterou by někdo páchal. Jen se braň, máš na to právo. Zde myslíme na protivenství od bližních, jež přináší denní, zvláště společný život.